řekl, ať pořád nebulíš. Mami, jak můžu přestat bulet, když si prodala Alíka? Máme nový dům. Je to pro tvoje vlastní dobro, veď tě do nebezpečí. Veď mi uhni. Běž mi hrát na klavír. O 1 hodinu později. Mám takovou chuť zažít další dobrodruž, jo. Ale nevím jaký. Hlavně bez Alíka. No, půjdu dolů. Mami? Jsi v pohodě? Ano, promiň. No, a co teda Alík? No tak. Koupím ti nového šobáka. Já chci pejska. Tak jo. Podívej se teda na internet, jo? A potom mi řekni. Tak dobře. Půjdu k sobě do ložnice. Tak co pak to tady máme? Dobrý. Hele, našel jsem psa. Mami. Ano? Prosím tě, pojď sedni si. No, co? Našel jsem pejska, tady máš fotku. Je to něco malé, kolik stojí? 3 000. Tak toho ti koupím, pojď, vejdem pro něj. Super. Tak jo, můžeme jít. Pojď. Tak. Jdu k sobě do pelíčku, nebo mi nějaký udělej. Tak jo, pojď. Ty kluci. No, nic, no. Budu s tím. No. Řeknu, že už jdu spát, už je večer. Prosím tě, už běž spát, jo? Co, proč? Au. Proč? On bude teda spát s tebou? Jo, bude. A co, až vyroste, tak taky. No, dobře, no, tak běž spát. Jo, dobrou, máme. No, dobrou, no. Zítra ráno budu ve Vůví a půjdeme společně do školy.